Takže ahoj lidi, tady Metis, já vás vítám u mého třetího dílu téhleté série Metisvět. Už jsem tady rozmnožil pašíky, takže v pohodě, měl jsem tam jenom 2 a tebe nechci mít to otevřený. No a nevím, co bude dnešním cílem, ale asi půjdu těžit do jeskyně, ale už mi dochází nápady, které ani nemám, takže pokud byste věděli, jak nějaký díl zakončit, nebo prostě měli byste nějaký nápad, nějaký cíl, tak mi to určitě napište dolů do komentářů, jo? Protože já absolutně nemám tušení, co bych točil, protože vím, co budu točit, ale nevím, co jakože prostě tam budu dělat, takže nemám žádné projekty. A vidíte to tam? Rozhodně vidíte, že ano, tak tam budeme dneska těžit, hej. Taky bych si chtěl rozšířit tady pašíčí farmu, protože jako 3 pašíci jsou jakože docela dobrý, ale je jich tam jako fakt málo. Takže se vyspíme. Ček, co je noc? Fajn, tak teda počkáme. Zatím se vykraftíme železný krumpáč, ale železo tady nemáme, železo máme tady. Tak. Fajn. Jo, vypnu si knížku, jasně, to je naše tradice, že už to mám zaplé. Ale pickaxe furt vím, jak se kraftí, zase nejsem tak špatný hráč, i když jsem jako dost špatný hráč, tak nejsem až tak špatný. Jo, tak teď se musíme vyspat, protože je noc. Tak a jdeme. Jdeme těžit. Na nic nečekáme, prostě jdeme ty diamanty. Jdeme prostě. Dobré. Jdeme prostě na ty diamanty, hej, už se hrozně těším. Ukaž. Oh. Jaký dream, to jsem dal. Omluvte ty zvuky, pokud to slyšíte, ale fajn. Jde se prostě na věc, já na nic nečekám, prostě jdeme rovnou tam. Tady to asi není, co? To bude asi někde dál. Pamatujete si, sakra, já nemám jídlo. Pamatujete si tu minulou caveku, kde vlastně jsem hledal ty moje věci. A našel jsem tam tu caveku. Bych vám dal sestřih z toho minulého videa, ale já to nemám nikde uložené, takže to je trošku problém, ale nevadí. A tyhle ty videa, tahle ta série je stejně bez střihu, takže jo, tady to je, ne? Tady to je, že jo? Ne, to je to stejné, fajn. OK, musíme to najít prostě. V dnešním díle, dnešní cíl tohohle dílu bude najít diamanty. A když nenajdu diamanty, tak to bude to cíl příštího dílu. Tady to není. Jsem si zapamatoval, nebo ne, není. Jo. Nebo možná jo. Jo, to je tady, myslím teda, ale spíš jo. Fajn. Si to tady s dovolením vykopu a jedeme. Omlouvám se za zvuky, pokud to slyšíte. A tady nic není. Aha. Super. Fajn, takže. Ale možná tam něco je. Ne, to nechci. Dáme sem vlnu. Sakra. Ne. Tady jsou zombíky. Já nelíbí. A to bude někde tam, takže tam něco bude. Něco tam bude. Jo. To je úplně jasný. Tak počkat, dáme sem plenky. A jdeme to přeskočit. Tak. Tady určitě něco bude. Tam prostě můj instinkt mi říká, že tady něco bude. Hodně tady toho vidím. To je jako jasné.
jako fakt dost tady toho vidím, takže si jdeme udělat torčky. Musíme najít uhlí a to tady určitě bude. To prostě... Tady určitě někde musí být uhlí a pokud není, tak tohle to není Minecraft, nebo jakože není to real Minecraft, je to Minecraft Education, ale furt. Jo, dobrý. Fajn. To uhlí je vážně moc, jak můžete vidět. A tam je další, to musím získat, to musím získat. Ne. Tady je někde tamten s tím trojzubcem, ale ne. Ne, kolik jich tady je? Ne, znovu ne. Já vím, že mám sice game rule, keep inventory, ale pořád jakože... Fajn, musíme najít někde jinde, jo? Já jsem hrozný srap na to, abych tady s nima bojoval, protože mě je úplně jasné, že umřu, takže... Ale někde tady nevidím uhlí. Když tady možná může být, počkat. Už jsem se lekl. A nebo, když si dám do druhé ruky torčku, tak by mohlo být jakože světlo. Vyzkoušíme, vezmeme si tady náš přenosný crafting table. Akorát, já mám takový menší problém. Aha, já tady mám torčku, ok. Já nevím, jak se dávají torčky do druhé ruky. Jakože... Já nemám tušení. Já nevím. Já prostě nevím. Jsem tady všechno pomačkat, jo. Ne, to ne. Ne. Omlouvám se, ale přerušilo se v ní nahrávání z nějakého důvodu, nicméně zase jsem rozmnožil pašíky, jo. Nechápu, prostě svět vám nepřeje, abyste viděli, prostě jak rozmnožuju pašíky, a tady je mini pašíček, ale ty jeskyni bylo úplný kulový, takže jdeme hledat další jeskyni, protože já ty diamanty prostě chci, já je chci, jo. Země Dream asi úplně nebude, ale tak nevadí, no. Tady máme další mrkvičky, to si vezmeme. Yes, to bude stačit. Jo, fajn. Tak. A musíme najít lepší jeskyni, protože tahle to stála za prd. Takže musíme najít ještě lepší. Ale teď mě napadlo, že jsme nikdy jako neprozkoumali svět jako za vesnicí, takže možná to bude lepší jako za vesnicí, protože tam jsme ještě nikdy nebyli. To je za mě lepší nápad, jo? Fajn. Tak. Tak a tady už možná něco vidím. Prosím, ne, počkat, tady něco je. Jo, to vypadá dobře, ale... Tak fajn, beru zpět, nevypadá... No, to je úplně k ničemu.
Musíme najít nějakou pořádnou trhlinu, nějaký pořádné prostě to. Nějaké pořádnou jeskyň. Jestli tady bude voda, tak ne, dobrý. A možná, že by, ne, tak nic. Dělám si zbytečné naděje, nikdy nic tady nebude. Jo. GG. No, tady je moře. Prostě. A tady něco je. Tam je voda. Mám tam jít? Mám tam jít? Sakra. Mám tam jít? Nic tady není. Zase. Ale aspoň jedno horečko, třeba nějaký redstone, nebo cokoliv, jo? Prostě cokoliv. Chci. Já chci prostě. To tady vypadá zajímavě. Semka se koukneme. Nějaký diamant by se hodil. Oho, jo, tak to je to, kam jsem se chtěl kouknout. Jo, já nevím, jak se dávají torčky do druhé ruky, takže mi to když tak napište do komentářů, jak se dávají torčky, co mám zmáčknout, abych dal torčku do druhé ruky. Jo, abych to příště využil. To znělo jako gást. Slyšeli jste to? Oh no. Ne, kamaráde, dneska ne. Kašli na to. Ne. Kašlete na to, všichni víte, že mrháte mým časem. Odkud to slyším? Tady ho máme, borce. Jak se netrefuje, hej. Au. Ok, možná jsem to zakřikl. Schodil jsem ho dolů. Fajn. Tady máme hezké věcičky. Ty si vytěžíme. A to bylo všechno. Takže orečko jsme získalo, doufám, že se vám video líbilo. Jsi hodný? To je spawner. Ne, kolik jich tady je? What? Musíme pozabíjet tak, aby se mě ani nedotkli. Kde je ten spawner? Tady. OK. No to jsem vynaložil až moc mé síly. O ne. Zamři. Tak. Výborně. To byl ale epický souboj. Jdeme se kouknout. Ne. Já bojím. Dobré. Jdeme se kouknout, co máme v čestkách. Hudební disk. Fajn, ten se vždycky hodí. Jo. Hezky. A co tady? Golden apple! Yes! Tak to byl dobrý loot. Ale tady jsem viděl něco mnohem lepšího.
Jakože ne mnohem lepší, ale prostě je tady zlato. A to je good. Počkejte, já nemám dostatečně místa. Co to je? To je slime. Mám jít zničit? Jdu zničit. Ještě, že je malinký. Výborně. Já osobně jdu vytěžit teď zlato. To je výborné. Jo, já vlastně nemám to místo. Tak co vyhodíme? Vyhodíme bramboru. Brambora je k ničemu. Další železo. To je velmi fajné. Tak. Akorát si tady pozbírám ty torčky. Kámo, kolik těch slimeů tady je? Tady nějaký spawner nebo co? Si pozbírám torčky nějaké, ať taky mám svítit, můžu svítit i dole. Fajn, máme 6 torček. To nevypadá moc hezky. Mně bylo jasný, že spadnu, protože to jsem já prostě. No nic, ale aspoň, že máme dobrý věci. Aspoň, že máme dobrý věci. Který teď nemáme čím vypíkat. Ale máme tady pár uhlí, takže nevadí. Co je, pašíku? Ne, sakra. Čau pašíci. Hej, koukejte, co tady mám. Tady tebe ještě vyhýlujeme. Yes. Třeba tebe a tebe. Počkat. Tebe. Tak. To bude armáda pašíků. To bude armáda. Fajn. Fajné věci si dáme sem, jo. Rybu, bum, tohle. Ještě si vykraftím kbelík, protože prostě kbelík dobrý. Ne? Jo. Tak. A rovnou můžeme jít spát. Jo. To byl dneska super den. Fakt jsem si to užil. Fajn. Jdeme si nabrat nějakou vodíšku. A někde u domu bych si udělal nekonečný zdroj vody. Tak to už si rovnou nemusím dělat. Fajn. To si nechám tady u sebe, kdybych náhodou měl hodit water bucket. No a nám se to tady krásně vypěká. Tak rovnou sem hodíme i to zlato, ne? Tak. Bum. Tyjo, co si z toho zlata jenom uděláme? Meč bych si udělal. Fajn, takže můžeme si udělat, co si můžeme udělat? Můžeme si udělat chestplate. A nebo iron block, jako. Ne, udělám si chestplate. A na chestplate a na helmu mi to nevyjde, takže jenom chestplate. A chestplate se dělá takhle. I když jako ten můj jako novej fajnovej. Jakože koukejte, ale jako neříkej, že tohle to prostě není drip. A neříkej prostě, že nemám svek. Jo, prostě jakože mám, to ví každý. Takže
jsem došel k závěru, že si místo chestplate'u udělám helmu. Protože helma je taková krásná, jo? Takže helmu. Konečný rozsudek. Sakra. Ne? Jo? Ne? Jo? Jo? Škat. A nasadíme si to. Tak. Koukejte na můj styl. Takový Minecraft hráč, tak bych chtěl vypadat každý Minecraft hráč. Tohle je přesně taková ta postavička, kterou bych chtěl mít úplně každý. No, nicméně. Vrátím se do té caveky a natěžíme tam něco víc. Jo, protože prostě můžu. A to je super. Jinak, abyste věděli, že Water Bucket vážně umím používat, tak se koukejte. Vůbec jsem si neubral sedíčko. Ještě jednou. A z větší výšky, jo? Z větší výšky. Tak. Ha, vidíte? Vidíte, jak to krásně umím? Vrátíme se tam zpátky a něco tam natěžíme. Tak. Někde tam vzadu to je. Musím chvátat. Víte vy, pokud byste chtěli nějaké to video s tou TAG, tak rozhodně mi napište, protože abych věděl, jo? A pokud to napíšeš ty TAG, tak to neplatí, jo? Někde tady to je, že jo? Že jo? Jo. Super. Koukejte, jak teďka hodím Water Bucket, jo? Jo? Vidíte? Jak jsem to krásně hodil. Vůbec jsem nespadl. Prostě, že jak by vás něco takového mohlo napadnout vůbec? Já bojím. Au. Au. Tam dole bude určitě někde láva. Oh. Tam uvidím, tam bude někde láva. Oh. Ale ne. Ahoj. Já nevidím. Vidím úplný kulový. Vidím úplný kulový. To bylo jasno. To bylo jasné úplně. A tohleto video zakončím tím, že dám napapat pašíkům, protože jaké jiné zakončení byste chtěli? Tak tebe taky nakrmím, když tě neznám. A tohleto video nic moc nebylo, ale slibuju, že příští bude další, teda lepší. Takže já jsem Metis a zatím čau. Já jsem Metis a zatím čau.